Ano, pořád jsem nesmírně šťastný a vítám vás u dalšího dílu z našeho Let's Play, tentokrát druhého dílu. A tady máte můj chrám, který jsem vybudoval. A víte co, já to nechám na pokoji. A co jsem to chtěl? Nejde nějak? Já vím, že to nejde, ale hustý tady jde, hele, to ani nevím. Jako nemám single player comments, to se nebejte, ale jde tady vůbec game mode. No, nejde to, vidíte. No, takže si pamatujte, co mám v inventáři, pak když tak něco jenom natěžím. Ten máte můj proskin. Mi ho vyrobil Super Skate, akorát měl jiný barvy. A čekejte mě, nikdo volá. Dělám střih. Jsem zpět, omlouvám se za střih. Volali mi. Kvůli tomu, že mám jít na fotbal. Když mě to moc jako nebere, ale musím na něj chodit, abych sportoval. A teď mluvím jako nějaký kokot. Tady to, že si hraju na nějakou určitou postavu, kterou určitě zná Liveclaw i Super Skate. I FAO. A mám rád nesmírně Buriana 0 Libora. Nekecám, to bych já neudělal. Tak jo, jdem asi pryč od toho. Ahoj chráme. Budeš mi chybět, ale tenhle tam se vykutám na památku, nevadí ti to? Ne, nevadí! No já mám od tebe víc věcí na památku. No a co? Zdrhej! Tak já zdrhám. Číhá na tebe nebezpečí! Držbu. Utíkej! Půl pěšky, vole. A jak by si nějak mohl utíkat? Zdaluju se chcípni. Yes. A tady je další překvapení a jsou to lak. Ne, lak to na ně. Na ně, já mluvím po cikánsku. Po romsku. Jdeme dál. Jdeme to vrať tudy. No, a yes. OK. To není dobrý. Vůbec není dobrý. Ale tohle je už dobrý. Tady je toho věč. A teď jdu udělat challenge ve videu. Teda vy mě neuvidíte. Ach jo. Tak jo. Znáte ty brambůrky, jak se jmenují? Počkat, co to mám na obalu? Senza wasabi. Jsou extrémně pálivý. A je prostě pořád jim taky, já vám ukážu, jako jaký jim tady ve videu. A 3, 2, 1, první. Mě jako fakt malcá pálí. Nepálej, ty krávo, to pálí je kráva. Nepálej mě moc, ale jdu na další. Mě moc chutnají. Mě chutná to jak pes. A ten pes chutná jak brambůrka. Sakra. Hustý, motherfucker, já se ztratil. Nestratil ty kokot, ale ztratil, co kecaš? Máš káci? Keci? Keď si šťastný, urob králika. Čakaraka makaraka tekerekere pupu. Co tady dělají ty ovce? Já mám postel u sebe. Už mě neserte, kurva. Jinak vás s ním. Když nemůžem. Další je ovce. To nemá smysl. A krava! Čau, Baro. Bude se jmenovat Bara. Doteď. Ano. Už to není Bara.
Teď to bude Tereza. Kecám, tohle bude Klára. Spislatce Kláro. Mhahaha, vysoký strom. Ale já mám dříví docela dost, tak zatím nebudu moc kutat. A já, tohle je spíš takový kravinový díl, nevím proč jsem se vůbec teď natočil, když jsem měl plán. No já vlastně hledám pořád to místo na stavění baráku a ve sněžním biomu se mi fakt nechce, to mi pak ten barák úplně demoluje. Zase poušť. A to bude druhý chrám, jestli to je vůbec možný, jako. Jestli to je možný, bych to mohl proštudovat, prošmikovat za krasuláky. Zešňupat. Já bych to celý zešňupal. Hele, a víte co, já si udělám dům na poušti. To by mohlo být taky pěkný. Takhle tady na tom místě. Jak teď jsem. A zase se uvidíme asi u dalšího dílu a tam budem stavět. Ne, nebudem kecám. To bylo vtipný, víte? Nebylo. Aha, já mám styky. Tak si udělám tuhle lopatu. Look my diamond sword. Jo, a tak budeme s liftem natáčet, ale bude to na channelu Army Players. Jak se to bude jmenovat? Karaoke. Yes. To bude teprve největší prdel. A taky ještě budu natáčet rozhovory. A při těch rozhovorech se bude rozhovorovat. Ne. Já potřebuji normální ten, jo, takovýhle, jakoby. Jdem těžit. Jdem těžit. Až budu mít 64, tak to udělám. Tak to zpracujem. Vyfapujem. Nekecam. Ne, 64 ještě nemáme. Nebo tu je 64. A ještě jeden. Yes. Yes, bitch. What the fuck? Nějaký lak, ne? Nějak zalagované. Buď jsem slepý, nebo blbý. No, spíš to první. Takže jo. Sice je noc. Tak jo, já se s vámi pro tenhle díl loučím. V příštím díle budeme stavět baráček. A uvidíme se teda u dalšího dílu. Třetího dílu se uvidím. Ahoj.